Pražské centrum DOX ožije už tenhle pátek s kladbami Ondřeje Pivce v orchestrální úpravě. Známý klávesista a skladatel tam vystoupí s kapelou Kennedy Administration, kterou spolu založil a taky se symfonickým orchestrem Českého rozhlasu. Pivcovi skladby tak publikum poprvé uslyší se symfonickým orchestrem v zádech. Naším hostem už je právě Ondřej Pivec. Dobré ráno. Dobré ráno. Ondro, kde se vzal ten nápad společně vystoupit v Praze s Kennedy Administration, ale navíc s tím velkým symfonickým orchestrem? Ten nápad se rodil trochu déle, Měl, mělo to malinko porodní bolesti. Vyšlo to původně z, z hlavy uh, ředitele uh, Sočru, který mi jednoho dne zavolal a řekl, to bylo totiž za covidu ještě, řekl, pojďme udělat koncert vaší hudby. Pojďme udělat konzervu vaší hudby se, se symfonickým orchestrem. Já jsem říkal, no to je bezvadný. A pak mi došlo, Ježíš Maria, napsat 75 minut orchestrální hudby. To je obrovská zodpovědnost, protože s tím nemám žádné zkušenosti. Je to potřeba udělat dobře pro takovýhle těleso. A publikum je určitě zvyklý na určitou úroveň. Že ono všechny tyhle ty myšlenky, normálně standardní, standardní negativní, přístup k věci. Ne, negat, přesně tak, úplně standardní negativní přístup k věci. No, a tak jsme o tom tak jako chvilku mluvili, pak nějak covid se zmírnil, nebo já jsem odjel do Ameriky a celý to tak nějak jako jsem si říkal, že se to tak uspalo. No, neuspalo, přišel druhý telefonát, tentokrát i s jejich aranžérem. Tomáš Sikora, s kterým jsme to nakonec potom dali dohromady. A ten mi začal vysvětlovat, proč bychom to udělat měli. No a já jsem pořád tak nějak jako mlžil a říkal jsem že no tak je to bezvadný nápad, ale že jo, tak ještě chvilku počkáme. A pak jsem tohleto přednesl Kennedy a naší manažerce Catherine Mier, to je taková německá správná, taková vodrány madam. A ta říkal, no to samozřejmě musíte udělat, že jo, to bude skvělý. A do toho Kennedy se rozsvítily očička a říkala, že bych chtěla. A v tu chvíli mě vlastně došlo, já jsem totiž tehdy tou dobou prvně, když jsme o tom mluvili, tak jsem si nebyl jistý, jestli jako s Kennedy administration ještě pokračujeme, covid nás tak nějak rozdělil, já byl geograficky jinde. Um, byl, ne, ne, nešlo nikde Hrám. my jsme nikdo vlastně nevěděli, co bude dál. No, tak když se to takhle pospojovalo, tak jsem říkal, OK, to mám radost, že vám to přijde jako dobrý nápad. Kdo to napíše, tu hudbu? tak jsem tohle tady s tímhletím sdělením jsem se ozval zpátky tomu, tomu Tomášovi a on myslí byl, že mi s tím pomůže, což nakonec udělal, má na tom obrovský podíl. A, a vlastně dost těch aranží vychází od něj. A tak jsme se do toho pustili zhruba v lednu tohoto roku jsme se rozhodli, že to udělali, že začneme a vlastně do léta jsme to měli hotový. Na výsledek siž diváci užijí tenhle pátek. Nakolik bude ta zkušenost pro vás jiná nebo nová? A teď nemyslím chystání skladeb v orchestrálních úpravách, ale to, že tam bude celá kapela se symfonickým orchestrem v zádech přímo na místě a budete hrát? Má to dvě roviny. Ta první je, že to bude samozřejmě strašně dojemný protože ten zvuk toho orchestru je nádherný. Um, je to velká zodpovědnost, protože hrát s orchestrem znamená dodržovat formu úplně přesně tak, jak je napsaná. Což není věc, na kterou my jsme úplně zvyklí, nicméně těšíme se na to, je to výzva a už jsme si to párkrát vyzkoušeli. My jsme teď hráli pár koncertů bez symfoniáku, ale už, už jsme hráli a ty formy jsme drželi schválně, aby jsme to měli, aby jsme to měli trochu zažitý. Uh, takže je to zodpovědnost. Bude to kombinace zodpovědnosti uh, a takového příjemného vzrušení. <laughs> Co tomu říkala Kennedy? A vůbec lidi z Kennedy Administration, že si zahrají s něčím tak mimořádným a velkým jako je symfonický orchestr Českého rozhlasu. My jsme všichni úplně nadšený jsme všichni úplně nadšený a, a, těšíme se. My jsme to udělali ještě s Tomášem, takže máme takový jako nakaširovaný verze toho všeho, aby jsme si poslechli zhruba, jak to bude znít, takže už trochu víme, co očekávat. Včera jsme měli večeři s panem dirigentem Bastien Still z Francie, fantastický týpek, velmi, velmi zkušený hudebník, takže v podstatě my se jenom těšíme. Akorát budeme muset dávat velký pozor všichni pořád. A ještě k té spolupráci s aranžérem Tomášem Sýkorou, které skladby byste například vybrali společně, je potom upravili. Jaká práce to byla na těch orchestrálních úpravách? Práce to byla, práce to byla především, především mravenčí, protože šlo o to, v těchto případech jde o to napsat tu hudbu a ty aranže tak, aby to nebyl jenom orchestr přilepený ke kapele, aby to bylo opravdu, aby to byla platná orchestrální hudba. Takže v několika případech jsme v podstatě kapelu úplně vykuchali pryč a tu práci odvedl orchestr. V některých případech je to model, to co, se, to, co třeba dělával Motown, že to je opravdu orchestra kapela dohromady, nebo Jackson 5, nebo tenhle ten zvuk. Um, práce, to byla zajímavá, no, chvilku nám trvalo, přehazovali jsme si tam a zpátky ten, ten repertoár, Hodně nám pomohly technologie samozřejmě, sdílené složky v Robboxu, virtuální meetingy. Strávili jsme poměrně hodně času online při hovorech a, a, a při řešení technických problémů taky samozřejmě. Tak to sebou každá takováhle produkce nese. Ondřej Pivec, ten už je pár hodin v České republice přiletěl v podstatě před okamžikem, hmm. když se to tak vezme. Spal si. No. Um to je samozřejmě velmi štědré slovo, ale, ale, nějaký odpočinek za sebou má. Symfonický orchestr Českého rozhlasu má už téměř 10 let koncertní řadu, která spojuje autorskou hrubu různých žánrů se zvukem symfonického orchestru a už v pátek v centru současného umění DOX v Praze vystoupí i v této skladbě Don't Forget to Smile společně s Ondřejem Pivcem a Kennedy Administration a vy můžete taky poslouchat přímý přenos u nás na Vltavě. Ondra, Don't Forget to Smile, ty se celou dobu usmíval. <laughs> Jaké to bylo? přepsat právě tuhle skladbu pro Soče. To bylo super, my v ní už trochu orchestrace máme, takže zrovna v tomhle případě to tak těžký nebylo, protože jsme jenom, respektive zase musím říct, hodně se na tom podílel Tomáš, jenom šlo o to si dopředstavit, co tam ještě k tomu přepsat. Trochu jsme rozšířili formu, aby jsme si naživo malinko zahráli, aby tam bylo delší solo. A je to moc fajn. Tadle je zrovna napsaná fakt nádhy, to bude Disneyovka úplně, <laughs> úplně až do nebe. Vy jste před pár minutami mluvil o tom, že v covidu jste nevěděli, jak to s tou spoluprací s kapelou Canada Administration bude dál. Jakou cestu jste za ty roky společně vůbec ušli? Nepředstavitelně dlouhou. A nejenom hudebně, ale i osobně. Ono v jistou chvíli být umělec vás přinutí opravdu se zamyslet úplně nad všemi uh, nad všemi aspekty bytí a žití, protože uh, to opravdu není žádná sranda a člověk si musí uvědomit, jestli je o tom opravdu tak přesvědčený, že v tom chce pokračovat. Takže ta cesta je z 50% hudební na tý, na tý, po té technické stránce vyloženě nastudovat si hudbu, rozšířit si obzory, zajímat se o nové věci a těch druhých 50% je osobnostní růst. A ono je to v té pak, když jste umělec, který za něco stojí, tak v tom umění je poznat, co jste za člověka. A což taky neznamená, můžete být hrozný člověk a v tom umění se to podepíše i třeba pozitivně. Ale je to potřeba tohle to si naprosto vyjasnit, z, hlavně z hlediska um, nějaký upřímnosti. To je totiž podle mého aspoň já to tak mám, že mám nejradši ty věci, ze kterých na mě ze kterých cítím upřímnost a opravdovost toho sdělení, ať už je jakýkoliv. Jaké to je potom růst vedle takové jazz Soulové legendy, jakou je Gregory Porter? Ty už s ním hraješ skoro deset let na mm -hmm. Hemondky. Mm -hmm. Teď příležitost vás dva, nebo vůbec celou Portrovou kapelu vidět, ta nejbližší bude 4. listopadu tady v Pražském Outu Univerzu. Jak začala vůbec ta vaše hudební spolupráce? Jak moc se ty vedle Portra proměnil jako muzikant? To uh, jsou krásné dvě otázky. <laughs> Rozděl si je. <laughs> A začalo to na festivalu Strony podzimu v roce 2013. Ředitel festivalu Marek Vrabec tehdy vymyslel, že bych měl hostovat na, v rámci jejich gala s Gregory Porterem. Oni, oni, já nevím, jestli to pořád dělají, ale mývali gala každý jaro takový, takový jako vylepšený, já to vždycky říkám, koncerty pro buržovazy, byly to prostě drahý lístky a byl to celý jako zážitek v podstatě pro ty největší donátory, byla ve, večeře s umělcem. Krásný, krásný projekt a vždycky tam byl někdo, kdo je, buď to už to byl velký umělec a, a známý po světě, a nebo dejme tomu, byl na cestě tak tady v nějaký větší slávě. Tohle byl případ toho Gregoryho. To bylo, bylo jasný, že už má nakročí na tím směrem. Přizvali mě jako hosta, Porter samozřejmě původně nechtěl, řekl, proč bych tady hrál s nějakým klukem jako z východní Evropy, co to je za nápad, teď nemusím. Že? Nakonec ho nějak přesvědčili. A ono to vyšlo. Já jsem se tehdy teda strašně připravoval samozřejmě, protože jsem věděl, že to pro mě uh, potenciálně... Buď a nebo. No, že to, může mm. být, že to může být šance. Ale tak jako trochu jsem si říkal, dobrý, tak tohle proběhlo, ale co, co z toho dál. No a, a oni s okolností týden na to byli v New Yorku a natáčeli album. A... Já jsem se ozval té kapele, jenom abych jim poděkoval, že to byl bezhodný zážitek. Říkal, že přijď do studia a bude prostě, budeme natáčet. Tak na to album, to byl Liquid Spirit, na to album jsem se nedostal. Nicméně v tom studiu jsem byl, potkal jsem tam toho producenta, Kamau Kenyata se jmenuje. A nějak jsme se dali do hovoru. A on nejdřív, když zjistil, že jsem z České republiky, tak se ptal na Míru Honzáka. Říkal, já mám takový oblíbeného jedno, protože sbírá evropský jazz. No a tak jsem mu říkal Vomírovi Honzákovi, a on, že teda ať mu dám číslo, že bych, že bych, chtěl zůstat v kontaktu. A když jsem mu psal svý jméno do telefonu, tak mu říká, že já tě znám, já mám tvoji hudbu doma taky. říká, jak je to možný, proč pro boha v San Diego, co děláš jako s mýma albama. A on, že teda sbírá evropský jazz. A jedno, dvě tehdy, že, že měl dvě alba organiku. No a zůstali jsme v kontaktu, což vedlo v, po, asi o rok a půl později, k tomu, že mě pozvali na to nahrávání další, tak mi to dejali, Za to byla ta Grammy. A vlastně od té doby to tak nějak začalo. Oni si mě přizvali na, na prvních pár koncertů. A teď se to je takový krásný oslý mustek té druhé části té otázky, e, c, jakým způsobem jsem se v podstatě musel posunout během toho hraní. Tím, že oni Hamontky původně neměli v kapele, bylo, byli zvyklí jenom na, na normálně trio plus saxofon a Gregory, tak já jsem nejdřív si musel tak jako trochu vyboxovat tam nějaký místo, ale vyboxovat si ho tak, ab, abych po nikom nešlapal. A to je, to mi trvalo v podstatě několik let, ale přijít na to, jak hrát tak, abych byl poměrně hodně slyšet a nikomu to nepřekáželo, bylo vlastně to nejtěžší. A Opět to podle mě souvisí filozoficky trochu s, s tím, jaký člověk je v reálném životě. Můžete být v jakýkoliv sociální situaci, můžete být bokem, neurazí, nepohladí, ale to tam taky nemusíte být. A nebo opravdu člověk je přítomen, ale nemusí usurpovat každou situaci. 4. listopadu Ondřej Pěvec s Gregory Portrem, ale už tento pátek společně s Kennedy Administration a Symfonickým orchestrem Českého rozhlasu v Pražském centru současného umění DOX. Vy si přímý přenos můžete naladit právě v pátek od 19.30 ale ještě lépe dorazit do DOXu. Ondřej, ať se moc daří, děkujeme, že jste se zastavil. Já moc děkuji za pozvání.